Čau. Teď vám ještě chci ukázat, aby toho nebylo málo dneska, jak si dělám šťávu. Nachystala jsem si červenou řepu, jabka, kiwi a mrkev. To všechno nahážu takhle do toho odšťavňovaču. Vyjede vám takhle šťáva. Potom si do toho ještě kápnu omegu 3. Trošku oleje, protože tam je ta mrkev. Promíchám to. Tak. A šťáva je hotová. Hele, barvu to má příšernou, ale chutná to docela dobře. Takže pijte a žijte zdravě. Čau.